Krásný dobrý den, zdraví vás váš chovatel. Mé jméno je Pospíšilová Leona a jsem ambasadorkou nově vznikajícího projektu Dárcovství váš chovatel. Projekt Dárcovství váš chovatel přispívá 5 korun z každé objednávky na dobrou věc. Co je důležité je to, že se nejedná o jednorázovou líbivou akci. Každý měsíc přerozdělujeme nakumulovanou částku mezi ta zařízení, která naši pomoc opravdu potřebují. Tak se zvedněte z toho gauče a pojďte pomáhat s námi, protože v partnerství je síla. Že jo, Sherlocku? No moc nekoukej a zaštěkej. Ahoj človíčku, udělej objednávku na mém e-shopu a přispěj na dobrou věc. Za každou objednávku přispěj 5 korun na opuštěné pejsky z útulků. Pojďme společně pomoci pejskům na www.vášchovatel.cz. Sherlocku, víš, kolik jsme vybrali za prosinec? Víš, jakou částku? Představ si, že 14 000 korun. A víš, kam je přerozdělíme? Mezi dvě zařízení. Prvním tím zařízením je zvířecí azyl v Sirius v Záhoří u Písku a druhým takovým zařízením je dočasný domov pro týrané psy, což ty samozřejmě nejsi, v Hamru u Českých Budějovic. Dnes jsme se vydali za prvním zmíněným zařízením. Jedná se o zvířecí azyl Sirius Záhoří u Písku. Toto zařízení není státem dotované zařízení. Jejím majitelem je paní Gašparíková, která se o tento útulek stará čistě sama, tudíž potřebuje od vás, respektive od nás, co největší pomoc. My bychom vám rádi předali společně s vaším chovatelem dar v podobě granulí a nějakých pamlsků pro vaše pejsky a kočičky. Jedná se o prosincovou částku 7000 korun, kterou jsme vám tedy přivezli takto. A doufáme, že vašemu zařízení, respektive vašim zvířecím tvorům uděláme radost. Společně budeme také spolupracovat na tom, aby se zvířátka u vás měla lépe a našli jsme nějaké šikovné ruce, které vám budou chodit pomáhat i třeba uklízet, abyste tady na to nebyla čistě sama. Když jsme společně v prvopočátku hovořili, shodli jsme se na tom, že pro své zařízení kolikrát potřebujete i jinou, ne čistě materiální pomoc. Co aktuálně nejvíce potřebujete, co byste nejvíce ocenil? Moc bych potřebovala, kdyby se tady objevilo pár brigádníků, kteří by byli ochotní buď to pomoct s úklidem, nebo i s výstavbou, protože některé ty kotce už se musí opravit nebo postavit třeba znovu. Takže bych vítala každého, kdo je šikovný, řemeslnicky a kdo je i na ten úklid. Jak váš útulek funguje? V podstatě už teď fungujeme jako domov důchodců pro zvířata. Během těch 17 let jsme tady samozřejmě měli i mladá zvířata, štěňata, koťata, která šla do adopce. Teď skutečně se specializuji už hlavně na to, aby zvířátka tady mohla dožít. Většina zařízení obdobného charakteru je nad kapacitními limity. Jaká je kapacita vašeho zařízení? Přijímáte třeba ještě nové pejsky a kočičky? No, s tím máme teďka trošku problémy. Je tady zhruba kolem 50 pejsků, zhruba kolem 50 kočiček. Tím, že jsme už domov důchodců, že jsou tady přestárlá zvířata, tak vlastně další nová zvířátka už přijímat nemůžu. Je faktem, že provoz takovéhoto zařízení není nízkonákladovou záležitostí. Jakým způsobem je financován nebo jak získáváte finanční prostředky? To je velmi ožehavá otázka a já si myslím, že tady je na místě, abych zdůraznila, že bez pomoci jednotlivých lidiček, kteří nám opravdu pomáhají, by to tady nemohla absolutně zvládnout. Velká pomoc je taky v případě, že je potřeba veterina, jo, protože musí spousta zvířátek brát léky nebo musíme vykastrovat některé fenky nebo pejsky, takže nám hodně pomáhají i veterináři a lidé, kteří nám prostě dají příspěvek právě přímo na tu veterinu. Paní Gašparíková, vy máte ve vašem zvířecím azylu 18-letého lišáka a 17-letou týnušku. Ano. My proto, abychom jim vytvořili psí úsměv, tak jsme jim vyrobili 2 psí dorty, které bychom vám rádi dneska předali. A vy nám za to prosím řekněte jejich příběh, jak se k vám dostali do azylu. No, jsou to staří pejskové, lišáčkovi je 18, týnušce je 17 a je to docela zajímavá povedená historka. Týnuška tady před mnoha lety, je to tak 13 let, ještě běhala jako s ostatní smečkou na volno. A já jsem ji jednou viděla, jak domlází dozadu, si odnáší nějakou kostičku. Tak jsem se nad tím pozastavila, proč si to tam jde zahrabávat. Druhý den jsem ji viděla, jak nese v tlamičce granulí.
granulky. Ta už mě teda zarazilo moc, říkám, tohle není normální, tohle psi nedělají, aby nosili granule. Tak jsem šla za ní a zjistila jsem, že se mi tam v mlází schovávají dva pejskové, který mi někdo přehodil přes plot. A to byl právě zrzavý lišáček a jeden černobílý pejsek. Byli to už starší pejskové, ten černobílý už je v psím nebíčku a lišáček s tmuškou tvoří tedy vlastně to svoje psí spřežení. Najděte si i vy ve svém životě nabitém plány čas na zvířecí tvory a pomozte podpořit zvířecí azyl Sirius. Hledáme dobrovolníky na úklid a každá volná ruka k dispozici je dobrá. Venčit tak jde po břiše, protože ono má neuvěřitelnou sílu. Je to Stafford křížený s boxerem. Vidím právě. Je to zlatíčko, jo. Měli boxera, takže já jsem neviděla ho. A on říkám, prostě vyloženě ukazuje to vrtěti psem, prostě on se odmydlí úplně celý. Jo. On je úžasný, ale prostě potřebuje pána, který rozumí tomuhle plemeni a hlavně, aby tam ten mužský opravdu byl, aspoň jo, aby si ho prostě vychoval, aby potom poslechl i třeba tu manželku, kdyby je bylo potřeba. To je hrozně důležitý. A pamatujme, zvířata jsou odrazem svého pána. Chovejme se proto tak, aby jsme se za své činy nemuseli stydět. Hezký den.